se vlastně venkovních žaluzí ze 90, kdy je předchystána kapsa, to znamená zvenku nevidíte návin. Žaluzie se chová tak, jak kdyby zajížděla do fasády, což samozřejmě dělá, a je to i se zahumitacíma lištama, to znamená tady ty tyhle lišty, které jsou ve špaletách. No, my máme tady to speciální dálkové ovládání s adaptačním kolečkem, kdy vlastně to udělá jemné naklápění. A když si přepneme na pozici 5, což je, jsou všechny 4 lidky na svíti, smáčneme knoflík dolů, tak nám jdou tady ty dvě žaluzie ve dvou místnostech zaraz dolů. Jo, což je výhoda, že můžete polohovat jednu po druhé, anebo prostě až 5 žaluzí zaraz. Takže zkontrolujeme si v té místnosti druhé, nám to taky sjíždí, což je dětský pokoj a víte, plynule to prostě jezdí ať tam nebo tam na zmáčknutí toho jednoho knoflíku. No, já si myslím, že bude příjemné, že se bude příjemně spát. Tak, to stejně funguje aretační kolečko, když otočím směrem doleva, tak vidíte, po 5 stupních to můžu takhle napolohovat krásně. Což je úplná pecka. Tak, no a teď jednoduše, když teďka přepnu vlastně na třeba z dvojku, tak už nám jde jenom jedna. A to je tady tato. Ta druhá zůstane a čeká na povel na pozici 1. Takže přepneme na jedničku, máčneme a vytahujeme jedničku. No, tady jsme to dělali v antracitu, pár má podobnou fasádu, aby se to prostě hodilo k fasádě. Tak jsme zvolili tuto barvu, která je dneska celkem frekventovaná a je taková populární. Jo, vidíte, že to zajede krásně do té kapsy, vám to ještě ukážu tadyhle, jak to zajede. A skutečně tady ty lišty jsou taky pohledově velmi hezké. Tak. A žaluzka nám vyjela o centimetr výš, jak máme kapsu, takže je schovaná pohledově, zvenku nevidíte nic, jenom díru. Takže se mějte hezký víkend. A ještě vám možná ukážu předek. Takže jak jsem vám říkal, ještě nakrátce na to zepředu, jak to vypadá. Tady máme speciální dálkač, tam byl dálkač na obě pozice a tady máme zatím na jednu, potom výhledově pan bude dělat ještě zadek balkonové dveře. Takže vidíte, jak to vypadá, když je to zapuštěné, když je to v kapse. Zase adaptační kolečko doleva, mírně naklápíme. Jo, po 5 stupních. Krásně nám to jde, že ukážu takto. Zatáhnu to celý a po 5 stupních jdu. To znamená jemné ladění těch lamel. Je to úplná paráda. No a my když pojeme teďka zase zmáčeme knoflík nahoru, tak nám žaluzka vyjede nahoru. Já vám ukážu, jak to vypadá vlastně, když je to schované v té kapse, když tam není, když to není dodatečná montáž, ale je to nachystáno přímo pro tu žaluzku, ten prostor. Pohledově je to samozřejmě hezčí a vytváří to takový dojem, že ta žaluzie zajíždí do fasády, což samozřejmě dělá. No a já myslím, že pan má krásně zhlédnutý baráček, takže pohoda. Tak se mějte hezky. Ať se daří.